Základní škola na Chodovci v Praze 4 je velkou sídlištní školou. Přesto zde vládne přátelská atmosféra. Během jara 2022 do školy přišlo více než 70 dětí z Ukrajiny. Nejvíc bylo dětí prvostupňových, ale nechyběli ani deváťáci. Škola začala i hned děti zapojovat do výuky v českých třídách a zároveň učit ukrajinské žáky češtinu. Takže první A, B. Jmenuji se Veronika Novoselová, jsem vyučující ruského jazyka a v březnu jsme začali řešit novou pro nás situaci, docela nečekanou, nebyli jsme na to připraveni. Začalo to nečekaně a musí to fungovat, jinak to nejde. Tu ukrajinštinu neumíme žádný z nás, ale oni ty děti poměrně rychle si zvládají naučit se tu češtinu nebo aspoň něco z toho českého jazyka. Hned první den byli zapojeni do třídy, do výuky, s tím, že hned první den měli možnost přijít sem a tady dostat konzultace v češtině, dostat konzultace v ruštině a zeptat se na úplně cokoliv. Zápis probíhal tak, že před výukou jsem jim stihlo pomoct vyplnit ty dotazníky, ty zápisové lístky a děti většinou, i to je na přání rodičů, šli okamžitě do třídy, třeba i ten den nebo další den. My vlastně ani nevíme, na čem jsme se všemi Ukrajinci, kteří přijeli teďka v březnu a v dubnu, protože nevíme, jaká bude situace, jestli nám zůstanou do září. A jestli máme je učit česky, aby se mohli rychle domluvit, anebo jestli máme opravdu akademicky a systematicky je naučit tak, aby od září mohli ve všech předmětech fungovat sami. Nejdříve začali opisovat písmenka a učit se písmenka. Vlastně dostali abecedu a učí se psát písmenka, protože píšou azbukou, takže pokud zvládnou potom písmenka napsat, tak začínají potom slova a potom věty. Slova, která vyjadřují, co osoby, zvířata nebo věci dělají, nebo co se s nimi děje, se nazývají slovesa. Ty předměty odborné jim jdou mnohem líp, protože ty ukrajinské děti už mají náskok v tom programu a teď jim chybí jenom ta slovní zásoba, kterou jim poskytujeme v rámci doučování nebo v rámci individuálních nějakých konzultací. Tyto děti ukrajinské jsou nejpilnější. Tohle to je nastěnka. Po příchodu pilně opisovala všechna písmenka, takže velice rychle pokračuje. Děláme to v nejlepší víře, že děláme maximum toho, co můžeme. To znamená vždycky hledat i v těch dětech podporu. Hledat i podporu v těch dětech, které pomáhají svým krajanům. Verunka je naše překladatelka, velice pilná, i Julinka, ty tu jsou nejdýl, takže mi pomáhají překládat a jde jim to velice dobře. Já hodně oceňuji tu spolupráci, to součinnost. Celá škola je zaměřena na to, abychom jim poskytli maximální komfort. Snažíme se nějak naučit ty menší děti, co přišly z Ukrajiny, naučit je česky, aby se tady aspoň základně nějak domluvili a pokud tady zůstanou, aby věděli, jak se tady jako píše naše abeceda. Čeština samozřejmě pro ně je cizí jazyk jako kterýkoliv jiný cizí jazyk. Ta čeština se neučí jako pro rodilé mluvče, ale vyloženě jako pro cizince. Tím, co asi prožili, tím, že už jsou v jiné zemi, většinou se okamžitě rychle zorientovali a to je naprosto neuvěřitelné, jak si dokážou najít k sobě cestu bez jazyka. Pozitivní je překonávání těch obtíží. Znamená to především hledání míst ve třídách, protože máme v některých ročnících na prvním stupni už přes 30. Obec teda udělala plošnou výjimku na 34 žáků ve třídě.
prostě už ten počet je velký a samozřejmě pro toho učitele je náročné věnovat se všem těm dětem. Je to jako vyučování malotřídní školy, bych řekla, takže vlastně mám jedno oddělení jakoby prvňáčci a další dvě oddělení mám druháčky, takže vlastně z jednotřídky se stala malotřídka. Je to dvojí práce, ale vlastně zvládá se to, dá se to zvládnout a musí se to zvládnout. Je to velký rozdíl mezi prvním a druhým stupněm. První stupeň jsou docela bezprostřední, ty všechny svoje emoce je negativně dávají najevo. Ti starší jsou uzavřenější, nosí to v sobě většinou a my vidíme, že něco není v pořádku, tak musíme docílit toho, aby dítě buď vysvětlilo nebo pomohlo nám pomoct a abychom mohli my jemu pomoct a napravit. Oni třeba nemůžou vysvětlit, proč jsou smutní nebo proč chtějí utéct a schovat se někde v rohu. Tady ještě pochválím Sašu, byl velice ustrašený o přestávkách, byl pod lavicí a velice se taky snaží, jde mu to dobře, takže všechny velice chválím. V jedné skupině byly hned tři, kterým zastřelili taťku, tak jsem s nimi musela individuálně nějak popovídat. Oni to jakoby prožívají a zároveň nezapomínají, ale jakoby to většinou formou hry nějakým způsobem třeba budou hrát válko nebo budou vysvětlovat, že tady je rodina bez tatinka. Jo. Takže to je jakoby ta forma hry, která jim pomůže to dostat za sebe. Jsou to děti jako všechny ostatní, vlastně, když přijdou a neznají, tak si jim člověk rád pomůže, takže se snažíme těm dětem pomoct a když je to snaha, tak to vždycky nějak se udělá. Mě se často ptají, v čem nacházíme podporu, kde můžeme my ventilovat to, co nám přinášejí ty děti, protože oni na nás hrnou opravdu spoustu zážitků a každý individuálně. Já třeba čerpám tu energii zase v těch dětech. Protože jakmile vidím, že oni něco vzali ode mě, oni vrací. Oni okamžitě vrací tím úsměvem, svými znalostmi, že se něco naučili a každý den přináší něco úplně nového.